12. dubna 1961 informovala sovětská média o tom, že na oběžnou dráhu Země úspěšně vstoupila sovětská kosmická loď s prvním mužem ve vesmíru. Tím mužem byl Jurij Gagarin. Po celém světě propukly oslavy. Lidé obdivovali Gagarinův oblet zeměkoule a historický úspěch Sovětského svazu. Gagarin se tak stal jedním z největších hrdinů historie. Po pádu sovětského režimu a nástupu demokracie v Ruské federaci se však začaly vynořovat šokující skutečnosti. Dříve utajované dokumenty kremelských archivů, ke kterým západní novináři neměli přístup, i očití svědci, kteří se po letech vynořili, potvrzují, že Jurij Gagarin, symbol a hrdinská ikona sovětského impéria, nebyl prvním člověkem ve vesmíru. Toto čestné místo náleží Vladimíru Iljušinovi. Film Export Home Video uvádí Sovětská vesmírná konspirace. Dnes už je jasné, že skutečným prvním mužem ve vesmíru byl světově proslulý sovětský zkušební pilot Vladimír Iljušin. Už tehdy se na veřejnost dostala řada záznamů týkajících se jeho letu, ale teprve nyní kremelské archivní dokumenty spolu se svědectvím očitých svědků potvrzují jejich pravost. Po několika desetiletích propagandy, lží a oficiálního popírání už můžeme konečně pravdivě promluvit o jednom z největších úspěchů lidstva. Po více než 5 letech pátrání jsme konečně zjistili, kde se dnes nachází muž, který jako první vstoupil do vesmíru. Osmdesátník, generál letectva ve výslužbě Vladimír Iljušin, stále pracuje jako jeden z projektantů moskevské firmy Sukhoi Design Bureau. Generál Iljušin byl slavným zkušebním pilotem více než 145 letounů, včetně proslulého ruského stíhacího stroje Sukhoi Su-27. Tvůrci tohoto filmu, kteří skládali dílek po dílku tajemnou skladačku jedné nezdařené vesmírné mise a její následné kamufláže, strávili celé 2 dny v Rusku s Iljušinem, který jim předvedl rodinné muzeum a nabídl alespoň letmé nahlédnutí do jeho ohromujícího životního příběhu. Iljušin nejprve slíbil, že svůj příběh kameře svěří. Poté, co tvůrci našeho filmu dorazili do Ruska, se však rozhodl, že si své tajemství raději uchová a svůj názor nezměnil. Odhalil nicméně řadu faktů týkajících se jeho života, které nikdy předtím nezveřejnil a které jasně poukazují na to, že byl zapojen do sovětského vesmírného programu. Abychom pochopili Iljušinův strach, musíme pochopit jednak podstatu bývalého komunistického sovětského režimu, jednak to, že sovětský vesmírný program podléhal od samého začátku nejvyššímu stupni vojenského utajení. Tento čin považovala většina odborníků za nemožný, ale Sovětskému svazu se 4. října 1957 podařilo tajně vypustit na oběžnou dráhu Země družici Sputnik, vážící něco přes 100 kg. Po úspěchu Sputniku byli ovšem lidé po celém světě šokováni a vyděšeni, protože zjistili, že tento sovětský vynález mohl být snadno například jadernou hlavicí, která teď mohla být doručena kamkoliv na celé planetě. Poté, co byl Sputnik vypuštěn, otiskl sovětský tisk velice skromné zprávy o tom, že byly na oběžnou dráhu vyneseny drobné objekty. Vláda byla ale jednoznačně překvapena obrovskými citovými výlevy, které se objevily v mezinárodním tisku. Nakonec si ale její členové uvědomili, že by se tato hračka mohla stát velice šikovnou politickou a propagandistickou záležitostí. Úspěch Sputniku měli na svědomí genialita a odhodlání šéfa sovětského vesmírného programu Sergeje Koroljova. Koroljov nebyl geniální inženýr, nebyl vědec, ale byl to dobrý inženýr, ale hlavně to byl skvělý manažer. Dokázal zvládnout obrovské množství lidí, uměl je spojit. Bez Koroljova by se to nemohlo podařit, protože všichni ti vědci by byli jako mravenci, kteří pobíhají z jednoho místa na druhé, a on byl jako ta mravenčí královna. Dokázal je všechny nasměrovat tak, aby spolu vytvořili velkou věc. Nikdo o Sergeji Koroljovovi nic nevěděl
a nikdo se s ním taky nikdy nesetkal. Dokonce si myslím, že v mé době jméno Koroljov vůbec nebylo známé. Vždycky se o něm mluvilo jen jako o tom konstruktérovi. Nikdy se nepoužívalo jeho jméno a nepamatuji se, že by se tehdy ukázal třeba jen na nějaké tiskové konferenci. Výbor pro udílení Nobelovy ceny kontaktoval sovětskou vládu, neboť chtěl cenu udělit konstruktérovi nosné rakety Sputniku a předat mu veškerá doprovodná vyznamenání a finanční hodnocení, které se k ocenění vážou. Sovětská vláda a její představitel Nikita Chruščov si ovšem nepřáli, aby byla cena udělena jednomu člověku zodpovědnému za úspěch programu a nepovolili mu vycestovat ze země a cenu převzít. Neexistuje proto žádné rozumné vysvětlení. Je opravdu složité vysvětlovat Američanům a dokonce i dnešním Rusům, proč zůstávalo Koroljovovo jméno neustále v tajnosti, a to i v momentě, kdy měl převzít Nobelovu cenu. Sověti tehdy řekli, ne, my o Nobelovu cenu nestojíme. Náš výzkum je tajný. Je to prostě součást této společnosti, která se sotva zotavovala ze stalinistické hysterie. A to zkrátka trvalo dost dlouho. Koncem 50. let už bylo jasné jak Američanům, tak Sovětům, že dalším krokem ve výzkumu vesmíru bude vyslání prvního člověka na oběžnou dráhu. V obou národech bylo vybráno několik vysoce profesionálních zkušebních pilotů stíhaček, kteří se měli podívat doslova tam, kam lidská noha nikdy nevkročila. Sovětský vesmírný program zůstal vysoce tajnou oblastí ozbrojených sil a zkušebním pilotům se začalo říkat kosmonauti. Kosmonauti se proslavili až ve chvíli, kdy se dostali do vesmíru. Předtím nikdo nesměl mluvit o tom, co dělali. Toto pravidlo bylo zavedeno proto, aby se budoucím kosmonautům zbytečně nepřitahovala pozornost lidí a aby se v případě neúspěchu dala snadněji zakamuflovat pravda. V 60. letech dělali Sověti se svým vesmírným programem veliké tajnosti. Retušovaly se fotografie. Spousta věcí se z nejasných důvodů pozměňovala. Rusové se prostě chovali velmi tajnůstkářsky. Něco skrývali a rozhodně nikdy neříkali celou pravdu. Máme fotky, ze kterých, jak se domníváme, například vyretušovali přímo kosmonauta ve výcviku. V říjnu 1960 došlo k nejtragičtějšímu příkladu fanatické paranoji sovětského utajování skutečností. Při startu nové obří nosné rakety došlo k jejímu selhání. Namísto toho, aby se vznesla do vzduchu, zůstala upevněna k odpalovací rampě. Kreml ovšem ignoroval veškerá varování, zjevně porušil bezpečnostní opatření a nařídil osobně zodpovědné za start a ostatním zainteresovaným inženýrům, aby problém okamžitě vyřešili a raketa tak mohla odstartovat ještě téhož dne. Maršál Nedělin, který byl velitelem strategických raketových sil, seděl osobně v křesle umístěném vedle rakety, která se připravovala na start. Trval na tom, že bude sedět přímo vedle rakety. Všichni ale věděli, že je to naprosto proti veškerým bezpečnostním nařízením. Ale třeba si říkali, pokud teď nebudu sedět tady vedle svého šéfa, možná mě za to zítra vyhodí z práce, nebo budu mít jiný postih. Raketa, která měla zanedlouho odstartovat, však z nenadání vybuchla a obrovská koule ohně sežehla více než 165 mužů, kteří raketu prohlíželi, včetně šéfa celého projektu, maršála Nedělina. Nikdy nebyl uveřejněn seznam všech, kteří během této tragédie zahynuli a nikdy se už nedozvíme, kolik lidí toho dne skutečně přišlo o život.
Je s podivem, že tato dějinná tragédie byla Sověty trvale popírána a tragické podrobnosti této události nebyly sovětskou vládou téměř 30 let odhaleny. Další z nedávno odtajněných kremelských dokumentů také naznačují, že při nehodách během výcviku před ohlášeným Gagarinovým letem do vesmíru přišlo o život 7 kosmonautů. Kosmonauti Lodovský, Šiborin, Mitkov, Dolgov, Bělokoněv, Kačur a Gračev nikdy nezískali žádné ocenění za svou průkopnickou práci ani za to, že položili své životy při pokusech o dobytí vesmíru. Na místo poct zůstanou už navždy jen jmény na tajném seznamu kosmonautů, kteří zahynuli při nehodách během výcviku. Tehdy právě řada zainteresovaných lidí začala chápat, že je někdo podvádí, což je samozřejmě rozlobilo. Byli opravdu nesmírně rozhněváni, ale nemohli s tím vůbec nic dělat, neměli si kde stěžovat, neexistoval svobodný tisk. Své příběhy mohli vyprávět jedině svým rodinným příslušníkům a ti je zase vyprávěli další. Co jiného se tak dalo dělat? Všechno bylo postaveno na propagandě a všechno bylo tajné. Vždycky to tak bylo a každý to věděl. Noviny a rádio hlásali jednu věc, ale pravda ta byla někde docela jinde. Sovětští propagandisté nechápali jedno. Kdyby tehdy poskytovali informace i o problémech, těžkostech, omylech, nehodách a neštěstích, byl by obrázek Sovětského svazu mnohem lepší, než jaký byl díky jejich heroické prezentaci. Tím, že předstírali, že je ve skutečnosti všechno dokonalé, vlastně umenšovali skutečné úspěchy Sovětského svazu a jeho lidu. Ukazovat svou zemi v takovém světle znamená podceňovat skutečné hrdinství, boji a snahu Sovětů a tím vlastně Sovětskému svazu velice nerozumně prokazovali medvědí službu. Sovětský svaz tedy vysílal do světa zprávy o svých technologických úspěších a mlčel o svých nezdarech, čím se pozitivní vnímání komunistické filozofie dostalo na samý vrchol. Chruščov byl přímo posedlý myšlenkou na to, že jeho země bude první, které se podaří úspěšně vyslat člověka do vesmíru, a přikázal Koroljovovi, aby to zařídil, a to za každou cenu. Nejslavnějším a nejzkušenějším sovětským zalétávacím pilotem byl tehdy naprosto neoddiskutovatelně podplukovník Vladimír Iljušin. Iljušin měl jako zkušební pilot na svém kontě řadu rychlostních i výškových rekordů. Mezi nimi byl dokonce i světový rekord v dosažené výšce téměř 30 kilometrů, kterého dosáhl se stíhačkou Suchoj 9 v roce 1959. Koncem 60. let obdržel Iljušin za své výškové rekordy ocenění Hrdina Sovětského svazu, což byla nejvyšší vojenská pocta. Tato sovětská obdoba prestižní čestné medaile amerického kongresu nebo britského rytířského titulu byla udělována jen několika vyvoleným. Iljušin pocházel z rodiny nejvýznačnějších vojenských a leteckých inženýrů sovětského letectva. Jeho otec Sergej byl jedním z nejslavnějších hrdinů této země, konstruktor mnoha stíhaček a bombardérů, které za druhé světové války významně přispěly k vítězství Sovětu nad nacistickým Německem. Konstruktér Sergej Iljušin se za druhé světové války zabýval vývojem bojových letounů. Má na svém kontě například stroj, který bojoval v bitvě u Stalingradu, takzvaný IL-2 Šturmovik, který byl pravděpodobně nejslavnějším ruským bojovým letadlem. Díky tomu si za vlády Stalina a později i Chruščova vytvořil velice silnou pozici. Kromě toho byl Sergej Iljušin také jedním z nejmocnějších mužů Sovětského svazu. Třikrát obdržel ocenění Hrdina Sovětského svazu a byl členem nejužšího sovětského vedení jako význačný zástupce tajemníka nejvyššího sovětu.
Po druhé světové válce Iljušin starší správně předvídal, že se v budoucnosti bude muset výroba letadel zaměřit především na civilní stroje. I tehdy tento muž dokázal svou genialitu a vytvořil jedno z nejlepších civilních dopravních letadel, jaké kdy bylo vyrobeno. Iljušinova konstrukční kancelář byla mnoha odborníky považována za jednu z nejlepších institucí na vývoj civilních letounů na světě. Iljušin nebyl sovětskou společností obdivován za to, že získal 3 medaile, ale za to, za co tato ocenění obdržel. Byl skvělým leteckým konstruktorem a jeho přínos poválečnému vývoji sovětského civilního letectva byl skutečně mimořádný. Iljušin sám byl mimořádný člověk. Iljušin mladší se od mládí obával, že bude žít pouze ve stínu otcovy nadživotní podoby a rozhodl se, že se z tohoto stínu vymaní. Nechtěl se nechat manipulovat do situace, kdyby musel po otci převzít jeho místo v konstrukční kanceláři na civilní letouny. Namísto toho vstoupil do školy pro zkušební piloty a dal se na dráhu konstruktéra a zkušebního pilota stíhaček. Vladimír nakonec začal v roce 1952 spolupracovat s konstrukční kanceláří Suchoj, nejtvrdším osobním soupeřem svého otce, což byl poslední krok jeho vzdoru. Říká se, že Iljušina staršího chování jeho syna velice rozněvalo a tento hněv mu vydržel po mnoho let. V 50. letech se vztah mezi otcem a synem ocitl na bodu mrazu, ale nakonec se vyvinul ve vzájemnou pýchu, úctu a obdiv k úspěchům, kterých dosáhli. Tvrdí se, že Vladimír Iljušin I. nabídku letu do kosmu ignoroval a pohrdavě prohlásil, že něco takového se hodí jen pro psy a laboratorní myši. Sovětská kosmická loď totiž měla být ovládána výhradně na dálku řídícími inženýry na Zemi. Nebylo třeba žádných přímých akcí kosmonautů, což nejlepší zkušební pilot té doby považoval za něco, co je pod jeho úroveň. Nicméně většina Iljušinových vynikajících kolegů, zkušebních pilotů, se i přes tuto očividnou vadu na kráse do služeb kosmického výzkumu skutečně dala. Iljušin však krátce poté, co obdržel ocenění hrdina Sovětského svazu, změnil názor. Začal aktivně usilovat o to, aby se skutečně mohl stát prvním člověkem ve vesmíru. Iljušin začal vesmír vnímat jako svou osobní šanci vymanit se ze stínu svého otce v nadživotní velikosti a stát se sám nesmrtelným hrdinou na trochu jiném než leteckém poli. Iljušin přinesl do Ruska něco, co mělo velikou sílu, a to byl význam dynastie. V Rusku existuje skupina rodů, které mají velkou historickou vážnost. A Iljušinové byli rozhodně jedním z nich. Skutečnost, že šlo stále o podobnou sféru, tedy o sféru letectví a kosmonautiky, byla velice podstatná. Domnívám se, že přesně z toho důvodu byl Vladimír Iljušin pro tuto akci zvolen jako nejvhodnější osoba. Byla to jasná volba, byl ve vhodném věku, měl správný výcvik, měl jméno. Kdyby to vyšlo, byl to ten nejdokonalejší kandidát. A to mě na tom příběhu také zaujalo jako první. Bylo naprosto logické, že si komunistický režim pro tuto práci vybral právě Iljušina. Výsledkem spojení veškerých profesionálních ocenění a nesmírného politického vlivu rodiny bylo to, že podplukovník Iljušin nakonec skutečně dostal šanci stát se prvním člověkem ve vesmíru. Iljušin se houževnatě pustil do několika měsíčního intenzivního výcviku, který ho měl připravit na příležitost stát se nesmrtelným, přestože jeho kolegové kosmonauti trénovali už rok před ním. Vladimír, kterého já velmi dobře znal, Vladimír, kterého jsem dobře znal, byl veselý, chytrý a vždycky rád pomohl ostatním. Během výcviku byl opravdu koncentrovaný, velice pečlivý a zaměřoval se na podrobnosti. Všechny úkoly plnil poctivě a také měl ze všech kosmonautů na výcviku nejlepší výsledky. Sovětský vesmírný program byl nesmírně tajný, ale informace o Iljušinově blížícím se letu přesto unikly. Stalo se to zřejmě proto, že byl nesmírně populární. Přímo se nabízelo, že se prvním člověkem ve vesmíru stane muž, který překonává výškové rekordy.
Na počátku roku 1961 byla uveřejněná fotografie Iljušina ve skafandru s popiskou, že podstupuje výcvik pro let do vesmíru. Já jsem měl za úkol filmovat všechno, co se týkalo Vladimírova letu do vesmíru. Vladimír byl ten nejmilejší, nejpřátelštější a nejveselejší pilot, s jakým jsem se kdy setkal. Byl také velice sebevědomý a odhodlaný a na svůj velký den byl dobře připraven. Podle odtajněných dokumentů byl Iljušin vypuštěn na oběžnou dráhu za nejvyššího utajení v lodi s názvem Rosia brzy ráno v pátek 7. dubna 1961. Byl jsem nesmírně vzrušený, že jsem součástí něčeho takového. A říkal jsem si, jak je úžasné, že si většina lidí může o něčem takovém jenom číst. Zatímco já jsem skutečně součástí této historie. V té době CIA a další armádní zpravodajské organizace ani nepotvrdili, ani nepopřeli, že by o tomto startu rakety věděli. Dokonce i po několika desetiletích jsou dokumenty CIA a amerického ministerstva zahraničí týkající se této záležitosti stále tajné. Předpokládá se, že západní tajné služby buď nechtěly přiznat, že nejsou schopny detekovat starty a pohyby sovětských raket, anebo nechtěly odhalit své zdroje. Už o pár měsíců dříve téhož roku jsem viděl fotografii Vladimíra Iljušina ve skafandru, která ho popisovala jako člena skupiny kosmonautů ve výcviku. Proto, když jsem se doslechl, že byl Vladimír Iljušin skutečně ve vesmíru, dávalo mi to smysl. Byl jsem si tehdy naprosto jistý, že je to pravda. A snažil jsem se k tomu získat od sovětské strany jakékoliv informace. Z tiskových agentur, například z Pravdy, z Izvěstí, ze všech míst mi přicházely odpovědi. Nevíme. My nic nevíme. Až později jsem se dozvěděl, že samozřejmě věděli. Během letu došlo k selhání elektrické sítě, kvůli kterému přestalo fungovat řízení a rádio. Iljušin během třetího oběhu Země ztratil vědomí, čímž se přerušilo spojení mezi pozemním řídícím střediskem a kosmickou lodí. Myslím, že když byl Vladimír Iljušin vypuštěn na oběžnou dráhu, uvnitř jeho lodi se něco stalo, ať už šlo o řídící systém nebo cokoliv jiného. A že byl po několik hodin vystaven podmínkám, které jeho zdraví minimálně neprospívaly. Na rozdíl od Američanů, jejichž kabiny přistávaly v oceánu, museli ty sovětské přistávat na tvrdý povrch na území Sovětského svazu. Sověti neměli dokonale propracovaný systém návratu kosmických lodí a jejich přistání, a proto se předpokládalo, že se kosmonauti katapultují ve výšce mezi 3 a 6 kilometry a bezpečně přistanou pomocí padáku. Podle nedávno odhalených kremelských dokumentů se Iljušin nedokázal katapultovat a dopadl na zem přímo v kabině. Jako zázrakem přežil, byl sice těžce raněný, ale živý. Kabina se mohla na plánované místo přistání na sovětské půdě vrátit pouze z 1. nebo 17. oběhu. Iljušin se však nedostal dál než ke 3. Kremelské archivní dokumenty nyní naznačují, že Iljušin vypadl ze správného kurzu a tvrdě přistál na území Číny, ne Sovětského svazu. Nejprve ho zřejmě našli vesničané, kteří ho předali místním úřadům, a poté byl v Číně zadržen jako čestný host země.
Co se týče scénáře přistání Iljušina v Číně, měl jsem možnost nahlédnout do řady původně tajných archivních dokumentů. Několik z nich se zmiňuje o tom, že se tehdejší představitelé čínské komunistické strany vyptávali na povahu sovětského vesmírného programu a Iljušinovu roli právě v této věci. Nesmíme zapomenout, že doba nebyla čínsko-sovětským vztahům právě nakloněna. Tyto dotazy, které pokládali představitelé čínské komunistické strany, přímo souvisely s incidentem, ke kterému došlo na jejich území. Myslím, že by se budoucí badatelé a vyšetřovatelé měli rozhodně pustit právě touto cestou. Lze tedy říci, že pro Sovětský svaz došlo na nejhorší možný scénář. Vesmírná mise byla v troskách a národní hrdina v rukou nepřátel. Sovětské vedení bylo naprosto zmatené a netušilo, co dělat. Nejprve se zdálo, že Sověti tento let zveřejní. Nakonec ale odmítli podat cizím reportérům jakékoliv zprávy o celé situaci a ještě později zcela energicky, byť velice zmateně, celý příběh popřeli spolu s několika vzájemně si odporujícími výmluvami. To už ale bylo příliš pozdě. Zprávy se šířily do všech stran. Denis Ogden, moskevský dopisovatel komunistických novin Daily Worker, se sídlem v Londýně byl mezi prvními, kteří otiskli Iljušinův příběh a dodnes odmítá prozradit svůj tehdejší zdroj. Potvrdil však, že šlo o vysoce postavený zdroj, kterému naprosto důvěřoval. V Timesech vyšel příběh velice podobný tomu mému. A nepřekvapuje mě, že i Maďaři a Jugoslávci a další dopisovatelé uveřejnili podobné příběhy, nebo o nich alespoň věděli. Všichni jsme věděli, že se takové věci dějí. Neustále jsme si vzájemně telefonovali. Už jsi slyšel tohle? A slyšel jsi tamhleto? A co si o tom myslíš? Vůbec mě to nepřekvapuje. Tehdy tam byl jeden zpravodaj z Francie a jeden z Bulharska a také několik Američanů od letectva, kteří o tomto pokusu vyslat člověka do vesmíru hovořili. A byly to všechno nezávislé zdroje. Nešlo o to, že by to jeden zdroj uveřejnil a všichni ostatní to přejali. Těch zdrojů bylo víc a vůbec nesouviseli. Po několik desítek let Sověti rozčileně a přehnaně veškeré tyto zprávy popírali a tvrdili, že jde o vykonstruované lži. Snažili se poškodit, očernit a zhanovit dobré jméno těchto zpravodajů a reportérů. Teprve s pádem komunismu a rozpadem bývalého Sovětského svazu byl povolen přístup k některým kremelským archivním dokumentům a memorandům, které potvrzují pravdivost příběhu o Vladimíru Iljušinovi. Poprvé jsem Iljušinův příběh zaslechl od ruských kolegů, kteří se ho mezi sebou vlastně jen šeptali. Bylo mi jasné, že je na něm ještě něco víc, než kolik jsme věděli na západě, a chtěl jsem to blíž prozkoumat. Mé bádání ovšem od samého počátku až do okamžiku, kdy jsem získal přístup k některým dokumentům, trvalo přibližně 8 let. Ve společnosti postavené na tajnostech jsou samozřejmě archivy tím nejdůležitějším zdrojem, který je nutno chránit. Ne proto, aby se uchovala skutečná pravda, ale aby se lidé mohli dál krmit s myšlenkami a fikcí. To je jeden z důvodů, proč je přístup do archivu ještě dnes tak složitý. S nástupem demokracie v Rusku a dostupností důkazů se dnes Iljušinův příběh může konečně ukázat na denním světle. Konečně se mi podařilo dostat se do knihovny, kde jsem si mohl přečíst spoustu zajímavých věcí, ke kterým bych se jinak nedostal. Díky tomu jsem mohl s Iljušinovým příběhem hodně pokročit. Našel jsem 3 typy dokumentů. Za prvé dokumenty týkající se událostí před startem, další týkající se katastrofy samotné, a nakonec dokumenty, které se vztahovaly k diskusím po incidentu.
V dubnu 1961 začala být sovětská média najednou mnohem více slyšet a podávala naprosto zmatené a rozporuplné informace, které měly svět přesvědčit o tom, že Iljušin nebyl prvním člověkem ve vesmíru. První informace, kterou Sověti uveřejnili, tvrdila, že Iljušin nikdy nebyl členem sboru kosmonautů a že se těší skvělému zdraví. Později přiznali, že Iljušin skutečně prošel výcvikem pro kosmonauty, ale před měsícem utrpěl zranění při autonehodě a proto nemohl být prvním mužem ve vesmíru. Další zprávy informovaly o tom, že Iljušin žádným výcvikem projít nemohl, protože k jeho autonehodě došlo už v roce 1959. To bylo později sovětskými médii pozměněno na polovinu roku 1960 a že Iljušin byl od té doby až do března 1961 v komatu. Řada takových a podobných protichůdných informací jedině potvrdila v západních žurnalistech jejich skepticismus, podpořený ještě fotografií zdravého Iljušina z prosince 1960, tedy pouhé 4 měsíce před jeho letem do vesmíru. Na této fotografii přijímá Iljušin titul Hrdina Sovětského svazu, který obdržel za své výškové rekordy. Zcela evidentně tedy v tu dobu v komatu nebyl. Sovětská vláda v té době nemohla přijít se samotným Iljušinem, který by mohl informace o údajném letu vyvrátit, ale neustávala ve svých mediálních prohlášeních, niž skálopevně tvrdila, že Iljušin nebyl prvním mužem ve vesmíru. Zmatečné historky o Iljušinovi jednoduše demonstrovaly fakt, o kterém jsem se několikrát zmiňoval, tedy že Sovětský svaz byl sám sobě tím nejhorším nepřítelem a že řeči o tom, jak je sovětská propaganda účinná a působivá, jsou holý nesmysl. Nevěřím a nikdy jsem nevěřil tomu, že by sovětská propaganda byla kdy úspěšná. Nebyla. Komunistická vláda ovšem potřebovala nějak vysvětlit, proč je Iljušin právě tou dobou v Číně, a proto se v médiích objevila zpráva, že byl poslán do čínského rehabilitačního ústavu. Ovšem i tento oficiální sovětský příběh se jen hemžil nepravdami a rozpory. Existovaly 2 zprávy o tom, že byl Vladimír Iljušin zraněn a poslán do Číny. Podle jedné se léčil v nemocnici v Pekingu, podle druhé byl v nemocnici v Hangzhou. Velmi pochybuji o tom, že by byl někdo po autonehodě v Sovětském svazu, obzvláště pak syn slavného leteckého konstruktéra, který je ještě navíc sám slavným zkušebním vojenským pilotem, poslán na zotavení právě do čínské nemocnice. Nikdy jsem neslyšel o nikom, kdo by byl ze Sovětského svazu poslán na léčení do Číny. Úroveň lékařských služeb dostupných v Sovětském svazu byla uspokojivá a pravděpodobně lepší než jejich úroveň v Číně. Za druhé, nebyly vztahy mezi Sověty a Číňany od poloviny 50. do počátku 60. let nikterak vřelé. Vůbec si neumím představit, že by někdo jako Iljušin mohl být poslán právě tam. Tomu se skutečně zdráhám uvěřit. Zní to jako hodně neuvěřitelný příběh. Sověti byli evidentně v pasti, ze které nebylo úniku. Chruščov nedokázal jednoduše zakrýt tento neúspěch čistou propagandou. Když se Chruščov dostal k moci, konečně naší společnost trochu otevřel světu, ale předtím bylo všechno naprosto tajné. Dodnes zůstává spousta věcí nevysvětlena a zahalena tajemstvím. Vláda si samozřejmě tehdy řekla, proč bychom měli světu vykládat o našich neúspěších. To nám přece nijak nepomůže. O nezdarech tehdy věděl jen úzký okruh lidí, ale i tak samozřejmě existovala jistá ústní tradice a přátelé si mezi sebou vykládali, co se tehdy skutečně stalo. Spíš se mi zdá teď s odstupem času zajímavé, že se nám těch nehod nepřihodilo víc. Myslím, že způsob, jakým se sovětská vláda snažila veškeré nezdary zakrývat, byl pro výzkumný program vysloveně škodlivý. Lidé nechápou, proč katastrofy nechtěli zveřejňovat. Myslím si, že
Nejjednodušší vysvětlení je, že jim to bylo prostě trapné. Marxisticko-leninská ekonomika a marxisticko-leninská politika se chlubili tím, že jsou objektivním vědeckým vysvětlením lidských i přírodních zákonů. A pokud marxisticko-leninské teorie skutečně rozumíte, potom ve skutečném světě musí být všechno dokonalé. Nic horšího se nepřipouští. Takže přiznat si selhání bylo velice nepříjemné i interně, natož pak přiznat něco takového ven nepřátelskému světu. Myslím, že se dostali do situace, ve které neměli co světu ukázat. A Chruščov používal svůj vesmírný program jako velice zásadní nástroj propagandy. Uznat takové selhání bylo nemyslitelné. Téměř neuvěřitelnou shodou okolností v sobotu 8. dubna 1961, tedy pouhý jeden den po nezdařené Iljušinově misi, Koroljov urychleně svolal interní schůzi, na které se měli sejít členové armádních i vládních týmů, kterým měl být představen budoucí první člověk ve vesmíru, nadporučík Jurij Gagarin. Tato schůze ovšem nebyla oficiálně přiznána až do doby po Gagarinově skutečném letu do vesmíru a filmová dokumentace nebyla zveřejněna dokonce celých několik let po této události. Je velmi složité vybrat jediného z těchto skvěle vycvičených kosmonautů, ale je nutné to udělat. Velení vojenského letectva navrhuje k provedení prvního letu do vesmíru nadporučíka Jurije Gagarina a jako jeho náhradníka Germana Titova. Zpětným pohledem je těžké si vůbec představit, že kosmonaut, který byl vybrán za prvního člověka ve vesmíru, mohl být jmenován tak spěšně a ještě navíc v sobotu, přičemž měl pouhé 3 nebo 4 dny na přípravu před tím, než došlo k nejslavnějšímu startu kosmické lodi v historii. Gagarin naprosto nepatřil do stejné ligy jako hrdinný zkušební pilot, držitel řady rekordů Vladimír Iljušin. Gagarin právě dokončil leteckou školu a byl považován za pilota začátečníka, který na svém kontě neměl ještě jediný pozoruhodný úspěch nebo výsledek, který by hovořil v jeho prospěch. Nicméně byl mladý, výřečný, pohledný a navíc oddaný člen komunistické strany. Dovolte mi, abych ubezpečil sovětskou vládu, komunistickou stranu a lid této země, že s hrdostí přijímám úkol, který mi byl svěřen, a že budu schopen překonat veškeré obtíže, na které možná narazím způsobem hodným dobrého komunisty. Pět dní po Iljušinově startu sovětská média ohlásila úspěšnou Gagarinovu misi. Je zajímavé, že Chruščov byl v Moskvě v době Iljušinova startu, v době startu Gagarina si však užíval dovolené v odlehlém letovisku u Černého moře. Chruščov byl nesmírně zaskočen, když se o Gagarinově letu dozvěděl po telefonu. Okamžitě se vrátil do Moskvy a uspořádal pro hrdinu Gagarina fantastickou oslavu. Někteří sovětští odborníci se domnívají, že Chruščov byl Iljušinovým neúspěchem tak zničen, že si musel dopřát dovolenou a že Koroljov vzal situaci do vlastních rukou a zařídil Gagarinův let do vesmíru sám, bez ohledu na možné následky. Dokonce Chruščova o akci ani neinformoval pro případ, že by se opět nezdařila. Jurij Gagarin byl jednoznačně politickou figurkou, kterou Chruščov a Sovětský svaz využili skutečně na maximum. Po úspěšném přistání se mu v Moskvě dostalo velkých ovací. Začal jezdit po celém světě. Odjel na turné do Londýna, do Indie. Stal se mluvčím Sovětského svazu. Byl portrétován jako typický sovětský muž. Mladý, smělý, chytrý, statečný. Prostě přesně takový, jaký se Sověti snažili světu ukázat samotný komunismus. Zajímavá poznámka v nedávno odtajněném dokumentu odhaluje, že představitelé téměř všech zemí poslali Chruščovovi dárky a gratulace k úspěšnému Gagarinovu letu. Jedinou výjimkou byla Čína, která během celé aféry zůstala až tajuplně mlčenlivá.
Čína nicméně zaslala gratulace sovětskému vedení ke všem následujícím sovětským vesmírným misím. Možná to byl rafinovaný čínský způsob, jak naznačit světu, že Čína ví, že Gagarin není ve skutečnosti prvním mužem ve vesmíru. Po tomto úspěšném Gagarinově letu se ovšem ten Iljušinův stal naprostým tabu. Všichni, kteří znali pravdu o Iljušinově případu, jako například zpravodaj Denis Ogden, jeho informátor a inženýři a technici, kteří měli s celým případem něco společného, byli nuceni spolupracovat na konspiračním mlčení, které živil všudy přítomný strach. Zavolal mě můj nadřízený. Nařídil mi, abych bez jakéhokoliv zaváhání zničil veškeré informace o Vladimírovi a abych o celé aféře pomlčel. Z tónu jeho hlasu jsem okamžitě pochopil, že kdybych neudělal přesně to, co mi říká, já i má rodina dostaneme jednosměrnou jízdenku a novou trvalou adresu kdesi na Sibiři. Byl jsem osobně povolán do tiskového oddělení, kde jsem se měl setkat s jeho šéfem, mužem jménem Charlomov. Ten dostal instrukce z ústředního výboru, aby vedl vyšetřování ve věci mého příběhu. Naklonil se přes stůl a povídá mi: chci vědět jediné, kdo vám to řekl? A já mu na to říkám: promiňte, ale to vám říci nemohu. Proč? Novinářská etika. V tu chvíli ten člověk vybuchl a zařval na mě: okamžitě mi řekněte, kdo vám poskytl informace, protože ten člověk nás neskutečně poškodil. Kdybych byl tehdy to, čemu se v Moskvě říkalo buržoázní dopisovatel, tedy nekomunistický dopisovatel, určitě bych byl vyhoštěn. O tom není pochyb. Ale vyhostit komunistického dopisovatele bylo pro ně velice nepříjemné. Během všech těch let propagandy a zapírání zapadl příběh Vladimíra Iljušina a jeho letu do vesmíru do jakési popelnice plné falešných zpráv, mýtů a výmyslů, stvořených příliš horlivými západními zpravodaji s velkou představivostí. Sám Ogden byl označen za pohádkáře a naprostého lháře. Sověti se nicméně i nadále snažili všemi prostředky zjistit, kdo byl Ogdenovým informátorem. Ogden byl neustále sledován KGB, která doufala, že se jí informátora podaří nachytat. Ogden i jeho informátor se doslova báli o své životy. Byl jsem na jedné z recepcí a vycítil jsem, že jeden z mých ochránců stojí hned za mnou. A když jsem procházel dveřmi, uviděl jsem, že můj informátor stojí přímo přede mnou. Věděl jsem, že kdyby nás tajný, co mě sledoval, viděl spolu, byl by to konec. Došlo by mu to. Naštěstí informátor tajného uviděl, hned pochopil celou situaci a naprosto předstíral, že mě nevidí. Prostě mě ignoroval. Vzhledem k tomu, že jak Čína, tak Sovětský svaz se k Západu chovali nepřátelsky, nikdy se do světa nedostaly žádné tiskové zprávy týkající se Iljušinova pobytu v Číně, ani toho, že by za propuštění Iljušina byla požadována nějaká náhrada. Dodnes je nejasné, k jaké dohodě mezi Čínou a Sovětským svazem tehdy došlo. Zda Čína za Iljušina dostala špiony, peníze nebo obojí. Iljušin se nicméně přibližně po roce v tichosti vrátil domů a brzy na to znovu začal poměrně nenápadně z domova pracovat pro kancelář Suchoj. Situace okolo Vladimíra Iljušina byla podle mého soudu pro Chruščova a jeho vládu poněkud problematická. Iljušin byl především velice slavným zkušebním pilotem. Byl slavným díky rodině, ze které pocházel, která v tehdejším Sovětském svazu patřila mezi elitu. Konečné a zřejmé společné rozhodnutí bylo tedy to, že Vladimír bude o celé záležitosti mlčet. Vladimír
Také geniální sovětský kosmický konstruktor Sergej Koroljov měl znovu trpět hysterií a tajnůstkařením, které obklopovaly sovětský vesmírný program. Opět mu bylo odepřeno stejně jako Iljušinovi to, co mu právě náleželo. Sergej Koroljov byl šéf-konstruktérem rakety a lodi, se kterými Gagarin letěl do vesmíru, tedy první rakety s lidskou posádkou. Výbor pro udílení Nobelovy ceny chtěl udělit tomuto člověku Nobelovu cenu za neoddiskutovatelný úspěch, kterého docílil. V tak tvrdém režimu, jaký v Sovětském svazu panoval i za vlády Chruščova a jeho následovníků, však v podstatě až do Koroljovovy smrti v roce 1966 jeho jméno nebylo zveřejněno. Je skutečně těžké uvěřit, že Koroljov zemřel v roce 1966 s tím, že byl připraven nejen o jednu, ale hned o dvě Nobelovy ceny, které měl za svou genialitu získat. Kvůli tomu, že Koroljov žil ve společnosti, v níž byly paranoia a kamufláže běžnou normou, se svět za jeho života nedozvěděl o jeho bezprecedentním přispění ke zkoumání vesmíru a tudíž ho nemohl ani ocenit. Když se díváme nazpátek na všechny ty příběhy, lidské charaktery, na to, jaký byl Chruščov, jaký Koroljov, jaký Gagarin a jaký Iljušin, jako nejzajímavější se mi jeví až jakýsi shakespearovský nádech celé situace. Situace, která zavládla v životech obou hlavních protagonistů. Gagarina a samozřejmě také Iljušina. Je logické, že pokud Gagarin nebyl ve vesmíru první, pravděpodobně o tom věděl a to mohlo vést až k jeho smrti, kterou zřejmě zapříčinil jeho alkoholismus a neschopnost sebeovládání na veřejnosti. Pro komunistickou stranu se stal velice obtížným, protože byl na veřejnosti schopen říci takové věci, které mohly být straně přinejmenším nepříjemné, pokud je nepovažovala přímo za nebezpečné. Existovaly dokonce i zprávy o tom, že Gagarin vychrstl během vládního večírku do tváře nejvyššího sovětského představitele Leonida Brežněva pohár šampanského. Brzy poté, v březnu 1968, Gagarin zemřel za vysoce podezřelých a tajuplných okolností při katastrofě, ke které došlo během cvičného letu v letounu MiG. Podivuhodným řízením vrtkavého osudu byl vyšetřováním nehody pověřen Vladimír Iljušin, který měl velet vyšetřovacímu týmu. Závěry šetření však byly neprůkazné a zanechaly řadu naléhavých otázek. Sám Iljušin podal zprávu o tom, že Gagarinovo tělo nebylo nalezeno a že byl v troskách letadla objeven pouze malíček někdejšího velkého hrdiny. To vedlo mnohé odborníky k domněnce, že Gagarin mohl být zavražděn KGB na Brežněvův příkaz. Skutečný hrdina, který jako první vstoupil na oběžnou dráhu, musel mezitím žít dál a tajně bojovat s myšlenkou na život, který mu jeho země dlužila. Život, který vedl Iljušin, byl vlastně dost pozoruhodný, nejenže i potom všem pracoval jako zkušební pilot, ale stal se dokonce uznávaným konstruktérem. A já se domnívám, že je skutečně tragické, že naopak člověk, kterého dodnes svět považuje za velkého hrdinu, byl možná jen jakousi nastrčenou figurkou. Je to vlastně příběh se smutným koncem. Ti dva byli naprosto odlišní a oběma se svým způsobem dostalo přesného opaku toho, co by člověk očekával. Hrdina se stal tragickou postavou a ten, kterého se snažili odklidit z cesty, se nakonec stal skutečným a trvalým přínosem na poli vědy. I přesto, že Vladimír Iljušin, tento laskavý genius, musel po celý život míjet Gagarinovy sochy, navštěvovat budovy nesoucí jeho jméno a účastnit se obřadů konaných na Gagarinovu počest, hluboko v srdci věděl, že prvním člověkem ve vesmíru, tedy tím, komu se podařilo něco, co ještě nikomu před ním, byl ve skutečnosti on. Věděl, že přispěl nejen k výzkumu vesmíru během studené války, ale především k lidským výpravám za novými vědomostmi. Přistěhoval jsem se do Ameriky před několika lety a jsem opravdu šťastný, že Sovětský svaz a jeho komunismus jsou již minulostí. Teď už nemusím mlčet a chránit dobré jméno Sovětského svazu. Jestli si pro mě bude chtít KGB přijít, budu na ní čekat a těšit se, že ji konečně budu moci plivnout do obličeje za to, co udělali Vladimírovi. After what
Teď, když je pravda o celém případu po letech zveřejněna, si Vladimír Iljušin zaslouží být konečně oceněn jako vesmírný průkopník a hrdina, kterým bezesporu je. Tento statečný muž by měl konečně přestat být pouhou poznámkou pod čarou překroucené historie. Vyrobil Film Export Home Video v roce 2010.